Vítám vás u další recenze na šestipalcové figurky ze Star Wars Black Series. Máme tady Ahsoku ze seriálu Rebels, celým jménem samozřejmě Ahsoka Tano. A stejně jako všechny postavičky z Rebels, které vychází v šestipalcovém měřítku, je i Ahsoka stylizovaná do reálné podoby, tak jak by vypadala v reálu a ne v počítačové stylizované grafice. A tato postavička z nějakých důvodů neznámých prostě se schání dosti špatně a pokud ji seženete, tak je dosti napálená. Nevím, proč vyšla v takovém malém množství, nebo jestli se rychle prodala a nebo nevím, co tenkrát Hasbro dělalo. Každopádně tahleta postava je sama o sobě žádaná, takže si myslím, že Hasbro s tím mělo počítat a mělo jich prostě vyrobit víc. Například to určitě udělali u Djanga, protože Django, když jdete do zahraničí na nějaký kontakt, Djanga tam prodávají vždycky. Django Fettu mají hromady. Ta figurka je přitom strašně hodně dobře udělaná a přitom se dá sehnat bez problémů. Ahsoka je taky hodně dobrá. Jak vidíte, tak je v klasickém červeno-černém balení. Zde je nakreslený její obrázek. Na straně vidíte číslo 20, což určuje vlastně pořadí postavičky v sérii. Číslovat se to začalo od The Force Awakens, takže tohle to je 20. figurka ze série vlastně Black Series od Force Awakens. Když to otočíte, tak tady máte krátký text Ahsoce, kdo je, kdo není. Pokud si to chcete přečíst, tak doporučuji zapauzovat video, jinak pokračujeme dál, protože myslím, že většina z vás ví, kdo je Ahsoka, kromě angličtiny to tady máte ještě v dalších jazycích. Samozřejmě čeština chybí. A samozřejmě opět je tady vidět na zadní straně namalovaný obrázek Ahsoky. Takže já myslím, že to by stačilo k samotnému balení a je na čase se podívat na postavičku. Figurka sama o sobě je opravdu bezvadná. Myslím, že už jsem to zmiňoval, když ještě byla zabalená v obale. Nicméně, opět, co mě vytáčí, jako u všech Black Series figurek, je to, že prostě k ním nejsou podstavce. A tak má trošku problémy se stabilitou, i když postavička přitom umožňuje tolik úžasných poz, který s ním jdou dělat a do kterých byste si mohli figurku prostě nastavit. Takže tohle je aktuálně takový kompromis, co jsem udělal. Nicméně, Ahsoka má u sebe ve výbavě dva meče její. Oba dva, jak vidíte, jsou šedé nebo bílé, stejně tak, jako je má v seriálu. Co se týče provedení headsculptu, tak ten se opravdu vyvedl. Jak vidíte, tak ta hromada těch detailů, nabarvené rty, modré oči, Ahsoce na tetování, leku. Samotné leku mají taky hromadu detailů, když se kouknete, tak ty prostě ty ohyby, jak jsou naznačené a tak dále. To je prostě bomba. Samotné barvení, i když jsou tam občas takové nedodělky, nějaké přetahy, tak není tak hrozné, jako to bývá nyní u těch malinkých figurek. Rozhodně velice dobrá práce. Barou taky moc nešetřili, takže zde není co vytknout. Ty má Ahsoka hrudní pancíř. Tady je oarmorovaná bederní rouška, nebo jak se tomu říká. Tady jsou taky camcoury oarmorovaný. Se můžete pověsit světelné meče, to vám ukážu později. Jak vidíte, tak tady na tu spodní část využili látku. A sami dobře víte, že já moc látkové části nemusím, tak zrovna tahle látková část mi vůbec nevadí. Za prvý tam nějak nevyčnívá a za druhý umožňuje lepší pohyb figurek, co se týče oblasti nohou. Protože kdyby tohle bylo plastový, tak prostě s těma nohama moc do stran hejbat nebudete. A tady to jde celkem dost, až kolikrát mě to udivuje,
jak moc to jde napozovat. Zde jsou až odčiny boty. Jak vidíte, tak jsou... Typoval bych, že budou nějaké hodně kožené. Takové dost... Jsou takové dost... Jak bych to měl vyjádřit? Mohutné, prostě takové hodně robustní. Prostě bojové boty. S chráničemi na nohy. A co se týče samotných mečů, jak jste již mohli vidět, tak se dají pověsit sem na strany. Jeden ten meč je zajímavý, je zahlý totiž. Jeden takhle, jeden je menší. Jo. Udělám takhle, aby byla vidět i ta rukojeť. A druhý je zahlý a je delší. Opravdu zajímavé meče. A samozřejmě u obou dvou můžete udělat to, že je vyndáte z té rukojeti a samotné rukojeti pak můžete právě pověsit na figurku. Takto. Je to rozhodně hezký styl pro detail. Strašně se mi to líbí, že tuhle tu možnost umožnili autoři. Že se pachtili s tím, aby čepele byly vyndavací a aby to figurce šlo pověsit k pasu. Rozhodně se mi to líbí, mají za to plus. Například tyhle si háčky u pasu, co má tato Asoka, taky to má i její miniaturní verze a tam ty meče tuším nejdou pověsit a hlavně nemají ani odjímatelné čepele, takže to víceméně ztrácí dost smysl. Jak vidíte, opět tu mám problémy se stabilitou. Takže ji asi budu muset držet. Nicméně, co se týče pohyblivosti, tak Asoka díky leku hlavu moc pohyblivou nemá. Řekl bych, že téměř vůbec. Nevím, jestli ta má je zatuhlá nebo ne. Každopádně prostě ta má celkem problémy s pohyblivostí u té hlavy. Nicméně, je zde pohyblivost v pase. Ten je otočný o 360 stupňů a pohyblivý nahoru i dolů. Dolů dost omezeně díky tady tu pancíři, co má. Co se týče rukou, tak ty jsou v ramenech pohyblivé o 360 stupňů otočné nahoru a dolů. Zde pak máme jeden kloub v lokti, který umožňuje ruku ohýbat nahoru a dolů, otáčet o 360 stupňů a samozřejmě dlaň. Je též pohyblivá, otočná o 36 stupňů a pohyblivá nahoru a dolů. To samé víceméně platí i u druhé ruky. Jak jste mohli vidět, tady byl ten kloub v pase. Nohy jsou částečně pohyblivé takto nahoru, kam až látka dovolí. Možná kdybyste tu látku trošku povytáhli nahoru víc, tak i nohy víc dáte nahoru. Ano, jde to. A ne, co se dá dělat s krátkou sukní z látky, můžete ji prostě vyhrnout a umožní vám to lepší pohyb nohou. Samozřejmě dozadu jsou též pohyblivé, do stran též, když to trošku vyhrnete, tak ještě možná trochu líp. Nicméně u stran vám to blokují prostě tyto camcoury, které jsou z umělé hmoty. Jak se si můžete všimnout, tak v koleni je dvojitý kloub, takže umožňuje nohu ohýbat takto, obě dvě víceméně stejně. A chodidla jsou trošku omezená díky botám, ale dá se ohýbat takto dolů a dokonce i do stran, což je plus, protože díky této pohyblivosti opravdu můžete dělat s figurkou hromady poz. Kdyby vám alespoň jakoby dokázala stát prostě, že aby prostě nepadala. Čemu nezabráníte, protože nemáte žádné podstavce. Protože Black Series figurky prostě podstavce nemají. Hasbro pravděpodobně na tom šetří. No a ještě tady vlastně jedna pohyblivost a to je to, že zde máte možnost, vlastně zde tu máte jeden ten kloup, nevím jestli tomu říkat kloup, který umožňuje otáčet takto nohu. Víceméně o 360 stupňů. Což je fajn. Tím opět taky můžou vznikat zajímavé pózy. Ale já, co se týče pózy, tak teďko chci dát nějakou klasickou. A prostě stála na místě.
a nepadala. A nevím, jestli se mi to podaří. Podaří, výborně. Dámy a pánové, tohle co by byla Black Siege Ahsoka Tano. A jak jsem již říkal, figurka velice povedená. Už nějakou dobu ji mám prostě v hledáčku a hodně jsem ji chtěl, takže i když už je v dnešní době napálená, tak rozhodně té koupě nelituji. A doufám, že takhle nedopadne i Sabine Wren ze série Black Series, protože ta vypadá taky úžasně a byla by to škoda, kdyby prostě byla takto limitovaná. Samozřejmě další, koho mám v hledáčku, je Darth Revan z Black Series, ta vypadá taky fakt pěkně. A docela bych bral i Haxe, kterýho jsem doteďka neviděl, i když už měl dávno vyjít. OK. Pro dnešek by to bylo ode mě vše. A já se vás těším někdy u dalších recenzí na Star Wars figurky.